Hej, čau, tady Vítek z Hardballs a rád bych se s váma podělil o jednu krásnou novinu. Máme nový merch, totiž nejenom nový, ale taky náš první. Pár kousků mám tady s sebou, mám tady jako příklad tuhle bílou mikinu v provedení v černé, nebo taktéž bílé tričko, které je také v provedení v černé. A máme i trička vlastně s grafikou naší desky Blackout. Všechny tyhle věci a plus hliníčky, otvíráky a pytle na záda najdete dole tady pod tímhle popiskem. Takže budeme rádi, když budete rádi vy, když se vám to bude líbit, když nás podpoříte, koupit těchto věcí, když nás podpoříte, že přijdete na koncert, když nás podpoříte, si koupíte desku, když nás podpoříte tím, že nám řeknete, že se vám líbí naše hudba. Díky moc všem, mějte se, opatrujte se, jste zdraví a užívejte. Čau.